Sky Blaster je hra na Amigu z roku 1988 a je to na jednu disketu. Předpokládám, že to bude nějaká střílečka, když je tam v názvu Blaster. Něco tam střílí, no. A vypadá to jako 3D. To je nějaký odraz ve helmě. Tam jsou dokonce i titulky nějaký napsaný, já si myslel, že to je nějaký efekt. Ještě si musím naladit obraz. I když teďka je správně celkem. Ale je trošku posunutý dolů. Já to něco dělá. Něco to dělá, ale pomalu. Asi jsem nezapnul rychlou mechaniku, no, takže to jede rychle, načítá jako reálný Amize. Ono to je 3D. Ale vypadá to, že to je nějaká arkáda, takže snad i vzlítnu. Tak nejdřív si tady poštelu obraz, ale vypadá to, že to nebude moc potřeba. Když s tím půjdu takhle sem, jo, takže to je v pohodě, takže jenom nahoru. No a hned mě to hodí do hry, to není dobrý znamení, žádný menu, nic. A se můžu otáčet. A teďka já ale vůbec nevím, jestli jsem letadlo, robot nebo co jsem. A teď můžu měnit, jo, teďka rakety, anebo tamhle rotačák. Střílím, anebo rakety. Aha. Tamhle něco je. Proč mi to nezatáčí? Proč mi to zatáčí? Tam něco letělo. To, tak tohle je teda. To jsou opravdu ty 4 FPS, moje oblíbený. Počkej, tady jsem začínal, tady nechci bejt. Já to budu muset nějak vyhackovat a zapnout si tady rychlejší Amigu, protože tohle se nedá přece. Něco bouchlo. Já zkusím tady jednoduchou věc. Dát nejrychlejší emulaci. Podívejme, ježišmarja. To je asi trošku moc, ale krásně plynulý. Moment, já si to trošku zpomalím. Kde pak tady máme, počkat, když musím najít myš. A potom tady dáme plus 100%, to bude asi furt málo, dáme plus 200. A, už je lepší. A stejně bych dal ještě plus 300 aspoň. Takhle. No, teď už je to hratelný. Teda můžu střílet. A jak je to vymakaný, že to jako nestřílí furt do stejného místa, ale rozhazuje se to takhle všelijak na křivo. Já jsem trefil vrtulník, hezky, jak to tam sebou fláklo. A tamhle vlevo mám nějakou divnou mapu. Já jsem ta bílá tečka, nebo? Asi jo, já jsem asi ta bílá tečka, to je divný teda. Která čeká, že budu třeba ta červená. Ale vpravo to vypadá líp. Tak já jsem ta červená? Teďka to vypadá zase, že jsem ta červená. Já to otočím. Nevím, tak tamhle podle té pravé mapy pojedu sem, tady něco je. A nevím, co to tady bouchá, tady někdo hází bomby, nic nevidím. Tady by něco mělo být, ne? Tady teda podle té pravé mapy něco vidím. No, tady nějaký přistávací místo. A nevím, jaké mám teda, když svému rakety, třeba budou naváděcí. Takže nevypadá to. Au. Aha. Takže mě něco zabíjelo. To asi po mně vystřelili raketu, ten zvuk. Naváděcí a ona mě trefila. Takže opravdu v té helmě je vidět ta hra, jak vypadá. To je zajímavý. No ale proč mě to vykoplo úplně? Já chci jenom restart. To bude se týden načítat teďka.
To trošku urychlím. Musím se odmáčknout, že se celou dobu nahrává muzika, o kterou nikdo nestojí. Člověk tady chce hrát, tak. Level 19, ne, level 0. Si můžu navolit. Generuje novou scenerii. Já chci start? Dobrý. Tak level 0, nevím, co jsem tam měl minule. Home base status. Chopper status. Něco jsem asi sestřelil. Asi jsem to teda ta červená tečka. Oni mi spíš bombardujou tu základnu. Jenže já nemůžu střílet a zároveň se otáčet. Se to vždycky zastaví. To těch tady je. No nechtěl by zaměřit jako do toho. Do toho nepřítele. No, vypadá to, že to byly. A má děčky jsou. A ty výbuchy jsou pěkný. Chopper status 4. Ne, to není. Korzáři 4, čopři 1, tank 0. To je asi, co jsem sestřelil. A když si chci, ale jak se tam přepnu? No to nevím, jak se tam přepnu. Homebase status a podobně. Já jsem teda vrtulník, chopper status. Teď mě tam někdo chtěl zbombardovat. Já jsem uhnul. Někdy to je hrozně rychlé a já vystřelím a pak se chvíli nemůžu hejbat. Nemůžu. Až teď. A hlavně já je strašně nevidím, co to tady je na zemi. To je tank? Jak to žije? Čupra jsem trefil sice. Au. No tohle. Oni se všichni se běhnou na mě a já tady nemůžu nic. Ježišmarja, teď to zase bude načítat. A to byl level 0. Takže znova. Asi odlítnu tamhle ty modrý. Čekat, kam to letím takhle. Tady je bílý, tady bude něco. On mě nezajímá, mě zajímá tam ta modrá tečka. Červená tečka sleduje modrou tečku. Trefil jsem dvě věci. Tři. Jo, ono to asi tmavne, ten status. A čím je tmavší, tím je to blbší. Jo. Homebase status, no. Tak oni mě tam bombardují základnu, nebo já nevím. Ale jak tomu mám zabránit? Když tady přiletím, tady je nějaká základna, nevím co s ní. Když letím na tu svoji základnu. Tady někdo opruzuje. Někoho jsem sejmul. Mám nekonečno nábojů. Homebase status skoro zabitý, jo, už je to tmavý ten nápis v prostředku. Asi tady rakety. Takže teďka tady nikdo nelítá. Něco jsem trefil. Zase něco. Pět korzárů. Už je úplně černá. Základná. Já ty základně nic není, tak já nevím, co tady mám chránit, nebo co tady mám vůbec dělat. Nějaký tank, nebo co? Vůbec to nezajímá, že tady střílím po něm. Si vyměním tady to na zakulomet, ten by tam mohl zamířit. Tady drandí takovou rychlostí. To je možná tím, že to mám takhle zrychlený, že to je taky možný, že je to takhle úplně nesmyslně rychlý. No jezdí tam pěkně teda.
Ne, já ho prostě takhle netrefím. Tohle na něj není naváděcí, tak já nevím, jak ho mám trefit. Ale už já furt žiju. Asi jsem zabil všechny ty, co mi to tady nějak bombardovali, nebo co. Už to nedělá ty zvuky. Tady něco lítá, to chci zabít. Kam to zahýbá? No, něco trefit. A je, teď mě to dodělá. No jo. No, high score. Já si to trošku ještě zpomalím, mně přijde, že je to nějaký splašený moc. Dáme jenom plus 200%. Tak. Teda si mi to pomůže. Je to hrozně jako neakční. Hrozně pomalu se to otáčí. To nemluvím o tom cukání, ale o těch reakcích. Když vystřelím, tak prostě... Jo, takhle. Já když střílím... Aha! Tak ovládám to střílení, kam střílím. Jo, takhle. Ale nemůžu samozřejmě zatáčet. No jo. A to i s těma raketama. Když tady střílím. Aha, já ovládám ty rakety, oni nejsou naváděcí. Ježišmarja, já mířím i raketama. No tak to by mě v životě nenapadlo. To s těma raketama přece ale nemůžu nikoho trefit. Ještě to má takový to letecký ovládání, že když držím dolů. Takže ono to, ta raketa letí nahoru. No ale ten malej dohled je problém, protože já tady nevidím... Kde on je? Co tam dám? Překni. Tak. Teď budu takhle kropit. Takže to všechno, co jsem trefil, to bylo náhodou. Hele, mi do toho vletěl. A bych cípnul. A to je dobrý, že oni nevybouchnou hned, když je trefím, ale začne hořet a padat. Ale tomuhle nevím, jak se mám vyhnout, že on tam střelí tu bombu a končím. Bombardují tu základnu asi, nebo já nevím co. Předtím jsem je docela už vykuchal. Kde je ta základna, sakra? Tady. No tady mě to bombardují, no. To vidím, no. No tady mám všechny pokropit. Má trošku zpoždění, no, ten kulomet. Takhle to tady budu kropit, třeba něco trefím. No tři tam letěli a netrefil jsem nic. Opravdu mi to tady kropěj. No mi do toho nevlít. Přece tohle nemůže nikdo prolítnout, když to tady takhle... No. Spadnul. Vypadá to, že ho to trefilo. Začal se motat. A pak jsem slyšel výbuch. Tak oni mi tady bombardují asfalt a mě to vadí, no. To možný. Už tam zbyly jenom čtyři. Třeba to už nejsou ty bombardéři. To by mohly být nějaký tanky, který bych už teďka uměl pokropit. A bohužel to jsou nějaký bombardéři. To je blbý. Ale ne, už jsem to skoro měl. No takže já nemusím vůbec nikam lítat, já můžu začít nebo zůstat tady na začátku. A to je celý. Ani se nemusím rozjíždět, protože já jak se jednou rozjedu, tak už to neubrzdím. Už nejde zastavit. Tak, já nikam nejedu. Tady se takhle otočím, tady někdo, nějaký bílej letí odsaď. Tak, tady ho takhle pokropím někde. Spíš zleva, že jo? Přežil to. Teďka tady je zhora, tady někde. Ne, letí moc rychle, já nestíhnu ani zareagovat. Musím. Ne, já jsem se rozjel, a sakra. No, teď už to nezastavím nikdy. Hele, aha, jde to.
Já budu mířit trošku níž teda. On se nikdo nejde teďka, když už jsem na ně připravený. Tak kdo půjde? To je tamhle ty, zleva nahoře. Bílej a šedivej. Tak pojďte. A nemyslím, že půjdou takhle vrchem. A půjdou. A netrefil jsem je. Ho, teda. Tak se ukáž. Šedivej a modrej. Oni nejdou. A když odejdu, tak budou machrovat. Zezadu jede bílej. Jsi mám opravdu na něj otáčet, jo? Asi jo? No. Že ten kulomet je stejně pomalej. Nebo on chcípnul. Už ho tam nevidím, že by tam byl někde. Hele, toho jsem trefil. A teď výbuch. Takže tady vlevo. Čekat. Podle mapy za mnou. Teď, tady někde. Trefen. Čekat. Tady bude modrý. Tak toho jsem netrefil. Trefil. Ale přesto jsem ho trefil. Tak. Už mi to jde. Ten šedivý tam vymýšlí. Jen pojď. No pojď, jsi daleko. Já za tebou nechci chodit. Asi budu muset, sakra. Tyhle už po mně asi úmyslně nejdou. Tenhle vypadá, že jo, ten zelený vpravo. A radši na něj počkám. Tady odsaď by někde měl vylítnout. Dokonce tam jde druhej. Ne. Ten druhej jde, to jo. Tak pojď ještě kousek. No, pokračuje. No, podle mě on tam jako letí, nebo jede, nebo co to je, jenom tak náhodně. Teď tam stojí a nikam nejde. Jsou tam dva u sebe, já jdu za ním. Co jsem se tam vydal? Už mě tady bombardujou. Jo, to jsou tanky. On je za kopcem. Počkej, potřebuji zastavit nějak. Teď tady zkuchám. No, když ho trefuju. Co? Co to má být? Vystřelil, kasujeme mu rakety, mě to jedno. Ale takhle ho nemůžu trefit, když tady jezdí jako blázen. To mám všechno tady vymlátit. To nejde trefit, tohleto. Čekáte, já jdu. A tenhle mi to nebombarduje, tady ten šedivý mi to bude bombardovat. Tady je někde šedivý. Si počkal, až jsem odjel. Teďka mi to tady ničí. Tady. Teda zastavím znova. Nezastavím, musím za ním. Takže mi to ničí, tamhle byl. Musím koukat na tu šipku, kam jsem otočený. Teď já jsem otočený doleva, jo, no jo, on je tamhle. Dobrý, trefil jsem ho. Tak šipka, koukám doprava nahoru, nic tady nevidím, ale jo, tank. No. Nevím. Nevím, jak mám trefit tank, takže tyhle už tam zbyly jenom tanky. Ty už mi to bombardovat nebudou, ale za to budou zabíjet mě, že jo. Tanků jsem trefil nula, no, to vidím. No, a jak na ně? To tímhle, podle mě to nepůjde. Když by teda asi mělo jít. Ale to jsem zkoušel a buď jsem se trfal teda blbě, ale trefit se těma raketama bude ještě horší. Hlavně kdyby se aspoň nehejbali nebo jezdili pomalu, tak by to ještě snad nějak šlo, ale tohle to. On to nakopne a jede jak blázen.
takhle. Trošku dolů zahnout. Teď bliknul. A to asi bliká normálně. Zastav! Dokud letí ta raketa, tak ovládám raketu a neovládám tohleto. No, to je špatný. Protože teďka ty rakety neovládám, sakra. Neovládám vůbec, když chci zase. Zase ne. Já jsem tam dal kulomet. To nevidím dobře, tohleto. Sakra, jak trefit tanka. Už mě zase někdo bombarduje základnou. Prostě ho nejde zabít aj tím. Já netrefím ani jednoho tanka, je to možný. Jak vidíte, tak je. To je nesmrtelný tank, tohleto. Hezky, teď jsem mu trefil. Uf, no ještě tři, no tak to teda nevím. Tak, když je takhle rovně a pomalu, tak občas teda jde trefit. Tady bude další. Tady pak seš, tady. Přibrzdit. Jako rychlost srovnat s ním, přibližně. Blbě, že já opravdu musím ho trefit úplně přesně. Tady stačí jenom kousek vedle něj, jak to tak jako bejvá. Kam jedeš ty? Kam šel? Za mnou. Já ho nevidím. Já se zařadil. Ježíš, já jsem ta červená, pane bože. To je orientace tohleto. Dolů musím rovně. Doufám, že to nemám na palivo. Nějaký esko. Nemůžu to zničit. Nepřátelská základna to není náhodou. Když takhle budu bombardovat, nebudu si ničit svojí. Ale to podle mě zničit nejde. Takže oni se tady shlukujou všechny tři, kdyby byli všichni tři na jedné hromadě, tak bych snad někoho trefil i. Tak. Ještě ono to střílí jednou zleva, jednou zprava. No, já bych rád zabrzdil, no, než konečně doletí ta raketa. Takže když už to mám namířený na jeden, na levou raketu třeba, tak... No, nic. Nebo... Jsou tam furt tři, no, bohužel jo. No. Přece není normální tohleto. Já nevím, já se tady nemůžu orientovat vůbec podle... A hele, trefil jsem. Podle toho, co vidím před sebou, ale musím pořád podle mapy. Sakra, za to, ať celou dobu zatáčím. No tohle mělo ho trefit, ale brzdi. To se nedá ovládat. Když se to nedá ovládat, tak se to nedá ovládat. Potřebuji v tu chvíli střílet a ono to prostě ještě nemá. Přehozený ovládání. No třeba teď celou dobu zatáčím a ono až teď to pochopí, že nechci ovládat raketu, která už je dávno vybouchla. No. To snad na ní nejde dát, tohleto. To přece nemůže takhle bejt. To hraju nějak blbě.
jezdí. Já si pojedu tam nad tím druhým. Nechtějte, abych si to zpomalil na těch 100%, protože tohle mi přijde divný. Ale pak to bude úplný peklo. A teď to skoro trefilo. Ne, musím na to raketama. Na to, čakra. O, to je dost. No to skoro sejmulo. Jenže skoro je furt málo. A kdyby to byla reálná hra, tak už všichni máme po palivu dávno. A navíc já mám ten status nějaký naprat. Si oni do mě náhodou nestřílejí. Taky. Ještě je taky otázka, jestli já je mám vůbec zabíjet. Jo. Třeba mám udělat něco úplně jiného. A nemám si třeba na těch základnách tam dojet a doplnit si tam chopper status. Já se bojím, že tohle to asi nedám. Proč se to rozjíždí dopředu, když tady furt ovládám ty rakety? Už si konečně navolím rychlost, kterou chci letět. Tak furt jenom držím a střílím a ono se to začne rozjíždět. Kdyby to aspoň střílelo z jednoho místa a ne zleva zprava, tak se s tím dá aspoň trošku mířit. A tady s tou vopičárnou. Kam já mířím? Dolů. No, tady je základná, takže nad ní naletím. Si jezdí po ní tank klidně. To střílí všude možně, jenom ne tam, kam já chci. Tak mi to nic nějak nepomůže. Nebo nějaký splash damage, kdyby to mělo aspoň, že nemusím trefit přímo jeho. Panebože, to je strašný ovládání. Jako chápu, že je to udělaný tak, že vystřelím a ovládám tu střelu. Ale nechápu, proč. Aha. Že ona není mrtvá, ta střela. Ona opravdu pořád letí. A já jsem si myslel, že ta střela vybouchne. A potom je to furt z nějakého důvodu. Ještě oblokuje to ovládání. On mě zabil. Nevím sice jak, ale... No tak to je všechno, protože tohle se nedá. Se nedostane z prvního. Nechápu, jak se tohle to má teda jako udělat. Jak se s tímhle má mířit. Já si chci dát ještě ten nejtěžší level, abych viděl, jestli tam bude nějaká změna. Si tam dáme tady nahoru 19. No tak jediná změna je to, že je chytám milion. Ale proč se předtím generoval jiný svět? No tak je tam milion. To je hezky. Tam jsou nějaký modrý, ty tmavý modrý, ty tam možná předtím nebyly. Čekat, to bych musel takhle sem. No to už úplně někde jinde. Tady by mohl být někdo vrtulník. Vlastně nějaká ta stíhačka tady. No, no, tak jako hezký peklo, ale... Tak za prvý, je to strašně cukatý. Já si to snížím teda na 100%, aby jsme to viděli aspoň na konci, jak to má vypadat skutečně. To má vypadat takhle. Možná je to paradoxně přitom jednodušší, nevím. No to může být samozřejmě, protože to dělali na tuhle tu rychlost, asi. No. Ovládání tam se snažili udělat to, abych prostě, když střílím, tak jsem s tím mohl zaměřovat, což vypadá hezky. Ale
u těch raket je ten největší problém, že ta raketa mi rychle odlítne někam z dohledu. Takže už nemá smysl, abych ji ovládal. Když už ji stejně nevidím. Takže když já ji střelím někam do nebe a zatočím s ní a nevidím ji, tak pořád nemůžu ovládat ten svůj vrtulník, nebo co to mám. A musím počkat, až ona doletí někam, až teprve vybouchne na dálku. A během toho, během té doby já nemůžu dělat nic, můžu jenom čekat. Ani brzdit nemůžu nic. Takže to potom sledování těch tanků, to je peklo. Nemluvím o tom, že ty rakety nemají žádný splash damage, takže to, ten tank musím trefit přímo, přímo do něj. A on tam jezdí jako blázen, takže to teda nechápu, co to má znamenat. Abych tady chtěl ještě vidět nějakého tanka tady na tu nejpomalejší rychlost. A ještě podle té mapy se nedá, jako podle toho prostředí se nedá vůbec orientovat, protože to vypadá všechno stejně. Takže jediný, jak se tady orientuju, je, že vlevo v té mapě nepřátel vidím sebe jako červenou tečku a vpravo vidím, kterým směrem jsem natočený. No a podle toho se musím orientovat. A pak, když jsem blízko té tečky, tak teprve můžu koukat tady na to prostředí, kde je ten nepřítel. Tady chyje ale. A tank žádný. To tady trochu pročešu. No, tak jsem nic netrefil asi. No, hele, tank. No, jezdí pořád rychle. No, to je šílený. No. A druhý problém s tím zaměřováním je ten, že já tam mám ten kulomet ze dvou stran. A stejně tak i ty rakety mám ze dvou stran. Takže když já a střílí to na střídačku, ten kulomet teda ne, ten střílí s obou rychle, takže tam to tolik nevadí, ale furt to střílí jako vedle a na druhý vedle. Na jednu stranu a na druhou stranu. A ne doprostřed. Kdyby to bylo z jednoho místa, nebo aspoň do jednoho místa jsem střílel, tak si to aspoň nějak můžu zaměřit, ale když tam mám tu mezeru v prostředku, tak to pořádně nejde. S těma raketama je to nejhorší, protože ty střílej pomalu. Takže já vystřelím jednu, teď vidím, trefil jsem se metr vedle tanku, dobře, tak si vystřelit další a o metr uhnout. Vím, že to vystřelí z toho druhého raketometu, nebo co to tam mám, a to střelí úplně někam jinam. A když vystřelím teda tu třetí, tak ten tank už je dávno někde jinde a já už jsem taky někde jinde, takže už se tam vůbec netrefím. Takže tohle to strašně komplikuje. Potom teda jediný smysl té hry, nevím, co by se stalo, zajímalo by mě to, ale jak jste viděli, nebyl jsem schopný zabít tank. Kdyby ty tanky stály na místě, i tak bych s tím měl problém to zaměřit, protože to se pořádně nedá, ale... Nebo kdyby aspoň jezdili nějak normální rychlostí a ne takovouhle šílenou. Takže to se nedozvíme. Stejně bych se asi dozvěděl jediný to, že bych je zabil a přebliklo mi to do dalšího levelu, úplně to samý, akorát level 2, no. Jakože by tam bylo víc nepřátel, to je celé. No a když mě tam bombardujou tu základnu, nevím odkud, nevím kde, jak, kdo, proč, no prostě mi tam bombardujou asfalt a to mě potom zabije, no. A nebo mě zastřelej, jako ty tanky to udělali. A ničím jiným se to tam neliší, že jo, tam jenom jsem tam viděl nějakého nového nepřítele, když jsem tam dal ten poslední level. Ale to jsem viděl jenom na radaru a když tam prolít, tak jestli jeden z těch něco blastíjačka, co tam předtím nebyla, možná, a vypadá to podobně. Ale jinak je to pěkně 3D udělaný, kdyby to bylo, tak jak to jsem to měl plynulý, jak jsem to zrychlil, tak to vypadalo celkem hezky, ale prostě ta hratelnost tam není, no. Takže škoda. Já to teda vypnu. A rozhodně mě překvapilo to 3D zpracování. Že ty tanky, letadla a všechno je zpracovaný v takovém 3Dčku. A nebyly to jenom sprajty. To vypadalo docela pěkně. Ty výbuchy byly taky pěkně. Když jsem někoho trefil, tak on padal a až když naboural, tak vybouch. Takže docela jako úplně blbý to nebylo. Ale hratelnost 0, no. A rychlost minus 1 ještě. Jak se to jmenovalo? Sky Blaster. Bylo to teda zjednodušení díky tomu, že já jsem neovládal vůbec vejšku. Jsem jenom v jedné rovině furt lítal. Doufám, že žádnýma dalšíma ovládacíma prvkama se to neovládalo. Což možná kdyby jo. To jsem ani nevyzkoušel. A to by bylo úplný peklo. Tak by možná ty tanky šly, no to ne, to už by nešlo vůbec.
Takže máme tam toho Sky Blastera. Možná bych to mohl udělat takhle. Ski. To je dohromady, že ono. Byl Blaster tady. Odstranit. Nevím, jestli minule jsem odečet posílení platform. Doufám, že jo, jestli ne, tak to máte k dobru. A vylosuju platformu. Nevím, proč tady odebírám, když už je to odebraný. A to bude... To bude Nesco. To tady nějak střídá. Amiga NES, Amiga NES. A co to bylo minule na NESu? A to byly ty lodě střílecí takový, který se nedali hrát moc dokola. Takže dneska to bude, doufám, něco lepšího. No. A co to bude? To se dozvíme právě teď. Galactic Crusader. To vypadá jako něco podobného jako Sky Blaster, akorát trošku dál. Galaktický křižák, jo. To nebude křižák. Crusader to je nějaký ten cestovatel nebo co. No. To by mohlo být nějaký cestování po galaxii, ale to asi tak složitý nebude na ten NES. Takže bych to viděl na nějakou jednodušší střílečku spíš. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat odznak tady pod kameru, vybrat si platformu, kterou podpoříte a ta se bude častěji losovat, případně vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště na NESku nějaký galaktický Crusader. Dobrý je, že se tam určitě bude střílet a bude to ve vesmíru, to se mi líbí. Doufám teda. Aspoň podle názvu. Tak uvidíme.